Nazdar lidi, tady je Toxy, vítám vás u takového speciálního videa, kde vám ukážu pár nových věcíček. Tak za prvý mám nový skin, tenhle ten, a už tenhle skin si už jako nechám, protože je takový sympatický, fakt se mi dost líbí a asi se ho nechám už na furt, takový univerzální, nenaznačuje nic speciálního, je prostě takový univerzální, prostě tak. To je za prvý. Za druhý bych chtěl ukázat zajímavou věcičku. Ten náš, ten můj kámoš, Houska, udělal jakoby počet odběratelů, udělal počet těch hradeb, počet hradeb vlastně v tom, ve Strongholdu. A mě napadlo udělat něco speciálního, jako něco podobného, ale v Minecraftu. A teď vám to teda ukážu. Tak. Tady mám takovou věžičku, jenom abych našel vždycky to místečko. Tak, tady to je. To je katakomby. A jsou fakt božský, akorát budu muset změnit skin, já nevím teda skin, texture pack, protože s tady tím texture packem, když tak mám texture pack flow, který jsem uviděl od Anselma, když natáčel Let's Build, tak jsem fakt zalíbil a teďka s ním hraju furt. Tak doufám, že se mi nevypne nahrávání, když změním resource pack. Tak, dám normální, defaultní. Tak, OK. Furt to nahrává bezva. Tak to je fajn. Tak, já jsem taký katakomby. Tak se podíváme dovnitř. Nemám je teda úplně ještě dodělaný, protože jak jsem na to neměl inspiraci. Hned vám to ukážu. Že vlastně každý odběratel u housky je vlastně kousek zdi, kousek hradby. A já to mám trošku jinak. U mě je každý odběratel taková lepka. Já jsem inspiroval jsem se, teďka nevím, v jaký přesně je to země, jestli je to v Itálii nebo ve Francii, takový ty katakomby, kde tam mají vlastně zdi z lebek. Tak mě to napadlo. Tady v té chodbě jich je přesně 60. Mám zatím jenom dvě chodby. Postupně budu rozšiřovat s počtem odběratelů, že jo. Přijde mi to, že to je celkem hustý. Já zkusím ještě změnit na moody. To už je moc. Ježišmarja. Pardon, zase překlik. Jsem chtěl options. Tak, tam bych to dal tak na 50. 50 na 50. No, nejlepší je to, když to, tak je to asi nejlepší na full. Tak to většinou hraju furt. A podle toho i stavím, takže no, to není zas tak temný. Takže, tady je 60, těch lebek. Já mám dneska nějaký hybitý prsty, že se furt překlikávám. Tak, tady to mám nějaký zajímavý, jako že tam bude další chodba. Tak, a tady je těch zbylejch, tady. Těch zbylejch lebek, tak tady. A tady vlastně to končí. Takže mám vlastně 100 odběratelů. Respektive, když jsem to stavil, tak bychom měli 100 odběratelů, hned na to jsme měli jejich 99, což mě mrzí. Ten jeden si to asi rozmyslel. To je jeho škoda. Tak a tady jsme, jakoby jsme měli, máme být jako my dva. Houska a já, no. A to tady ještě musím změnit, to jsem nějak, nevím, nějak se mi to nelíbí. Ještě ty zdi by nemuseli být z toho, ze dřeva. Ale to je taková maličkost, no. Tak a teďka jdem na jinou věc. Tak já zase si přepnu. Tak čipek. Víte, to je flows pro 1.6, 128x rozlišení. A je fakt takový moderní a hustý, prostě se mi líbí. Tak. Tady mám takový tunel. Co jsem si udělal? No, to bylo trošku realistický. Tak, tady mám baráček. Sídlo Toxyho. Vtipný, ne? Tak. Já to trošku přeběhnu, abyste neviděli to hlavní, co vám chci ukázat. Tak. To je domeček, co jsem stavil. Takový bombovej. Takový malinký jenom, ale. Tak, to spodní, tam je to nejlepší. Tak. Tady je pracovna. Jsem si udělal takovou pracovnu. Tady je taký posezení. Ty obrazy jsou celkem, jsou úplně hukot.
Ty se mi strašně líbí, jsou úplně bombový. Tak. A teď jde nahoru. Tak a tady mám jakoby bazén. No a takhle to vypadá vlastně ze zvenku. Je to celkem tak. A hlavní věc, co je teda teďka momentálně za mnou, kterou mám si ukázat, tamhle je ta věžička, kde jsme stáli. Tak jsem se rozhodl, že začnu takovou menší sérii, která nebude nějak jakoby pravidelná, že bude jenom občas prostě takový zpestření. A rozhodl jsem se prostě, že občas když postavím něco epického, tak to udělám prostě a hodím to jakoby do série. A jako první věc, nebo takhle, první věc, kterou jsem postavil, tak se mi nenatočil, jaký stavím, ale už ji mám hotovou. Teda ještě tam chybí nějaký detaily, ale to už jsou detaily. Tak prostě postavím s váma prostě nějakou epickou věc. Jakoby s váma, že to udělám jako video. A říkám něco na způsob, jako udělal Anselmo tu svoji sérii Let's Build, tak udělám něco podobného. Akorát nevím, co on bude všechno stavět, ale já jsem spíš na taky ty větší věci, větší projekty. Moc takovýhle baráčky mi moc nejdou. Já jsem spíš takový masový stavič. Tak a chci vám ukázat, jsem postavil hotel. Ještě je prázdnej zevnitř, jo. Ještě ho nemám totálně udělaný. Já jsem takový hotel. Pojmenoval jsem hotel Quarton. Tak a hned vám ho ukážu i zevnitř. Nevím, teda už dlouho točíme. Nevím, dlouho asi ne. Tak tady to máte hotel Quarton. Tak tady je lobby, neboli přízemí. Tady je recepce, tady musím ještě dát nějaký cedulky nebo něco. Tady máme recepčního. Vesničana. Tak. A schody jsem udělal takovýhle. Jsou taky zajímavý. Tak. Tady máme oranžový patro. Orange floor. Tak. Jsou tady vždycky dva malý pokoje. S takým zajímavým výhledem. Tady jeden malý pokoj. Druhý malý pokoj. Pokud si můžete všimnout, jsem to trošku chytře nazval room. Pak je tam vždycky písmeno barvy. Že O jako orange. Mezera S jako smal, jako malý pokoj a číslo, takže tady je vlastně orange smal 1, orange smal 2. Tak teďka tady, to jsou 4 a 3. Tak tady orange large 1, jako velký. Ten je takovejhle. Ten má, tady ta strana má asi nejlepší výhled. Skoro teda, ty vrchní patra už mají lepší výhledy. Měsíc je taky božský, já to ještě přepnu. Dáme set, dáme 13500. To je tak akorát. To se orange large 2. No, orange prostě, oranžový patro prostě, no. Tak, další patro je červený. A red floor. Tak zase red, small 1, 2. Red large 1, 2, 3, 4. Jsou takovýhle. Prostě úplně stejný, akorát ta barva je tam jiná, no. Tak další je purple, neboli fialový, zase P, S, jako purple, smal, purple large, no. Tak to trošku urychlíme. Je to vlastně všechno stejný, akorát jiná barva. Tady je blue, takže BS, BL. Tak. Poslední jakoby, to je zase green, takže G, S, G, no, G, L. Teďka nevím, který ten pokoj je nej. Jo, tady ten. Tam je ta věž, to je mazec. To je taky epický celkem, co mi líbí. No a tak jdem nahoru. Tam je to nejlepší. Je taký venkovní. No a tady už jsou potom jakoby velký pokoje, které jsou vlastně dvoupatrový vlastně. Že spodek a ještě patro. Tak a tady máme tady gold room, nebo zlatý pokoj, silver room, jako stříbrný pokoj. Tady máme
Ruby Room, jako rubínovej a safírovej. Tak koukneme na ten safírový třeba. No, ten safírový nudnej. Koukneme třeba na ten zlatý. No tak ještě nemám udělaný, ale to. Nechtěl jsem mi tady dělat schody, protože takový, v takovýhle malý místnosti dělat schody, to je taky divný. A točitý schody jsou už taky ohraný, takže jsem sem dal jako žebří, něco jako výtah. No. Jakož tady výtahy nejsou, nebo kdybych je udělal za použití redstoneu, tak by to zabralo strašně moc místa a to by potom tady se už nic nevešlo. Takže jsem prostě udělal žebřík, myslím, že to vadit nebude. Stejně tady někdo bydlet nebude, když je to v singlu. Ale jestli chcete, tak jsem tak to, pokud někdo bude chtít, tak stačí říct, abych to mohl, můžeme se sejít třeba na Skypeu a můžu vám to třeba přes Skype poslat jako svět. Vám zabalím složku se světem a můžu vám to poslat. Takže co říkáte na můj hotel? Epický, ne? Mně se líbí. Dělal jsem ho... 2 dny. Necelý, jako ne, že bych u toho seděl furt, jelikož nemůžu. Ale řekněme... Včera... Od rána... Do... Nevím... Zhruba... 3 hodin. Dneska... Jsem to dodělal... Dneska... Teď momentálně... Jsou 2 hodiny. Tak jsem to dodělal tak... 11 přibližně. No nevím, můžete říct své názory. Jinak ještě tady možná něco dodělám, že bych tady přidělal nějakou torčku nebo něco, protože tady vždycky ke konci je to taky tmavý. I když ne, je to taky. Jak to mám říct? No, jsem zapomněl teďka to slovo. Ještě něco, ještě nějaká třeba malá místnost. Jo, útulný, aby už vím. Taký útulný, že to je takhle tmavý. Silver, to je celkem boží, ta Silver. To vypadá úplně epicky. Mimochodem, to není Silver, ale to jsou Iron bloky. Kdybyste náhodou se divili, proč říkám Silver. Ale železná místnost, to zní celkem divně, takže jsem to chtěl udělat, když je zlatá, tak ještě k tomu stříbrná. Bronzový, to bych asi už nezvládl. Tady to je zase lapis. Zase tam napsat lapisový pokoj, to je taky divný. Tak jsem tam dal safír a tady z toho jsem udělal rubín, no. To rubínový taky není špatný. Mimochodem, kdybyste se divili, co to je, tak vlna to není náhodou, není to ani klej. Je to nederak. Nederak, no. Zajímavý. Takže, já už asi nebudu moc kecat. Jak říkám, tak takhle občas udělám nějaký video, jak stavím nějakou epickou budovu. Tohle jsem povedlo, když to řeknu takhle. Mně se to teda líbí. Nevím jak vám. Ale je to hustý, že na rozdíl oproti tomu tady tomu malinkýmu domečku. Je to celkem hukot. No a ještě říkám, nemám to ještě hotový, ještě tam hodím nábytek. Tady jsem říkal, že tady ty dveře dám do kša, protože tady stejně to nemá kam mít. Že jo, tady je takový jezírko, to bych udělal až tak tady. Bych tady udělal třeba, nevím, nějakou... nevím. Bazén možná, něco takovýho. Co já vím. To ještě vyřeším. No říkám, tady ty dveře bych tady zazdil a udělal bych tady něco jako... Jakou restauraci, tady bych jako... Něco jako je tady... Ten pult, ta recepce, tak by něco podobného bych tam udělal něco jako bar. Tady bych udělal židle a stolečky, aby to prostě vypadalo jak prostě přízemí někde v hotelu. Lavičky nějaký, nebo co já vím. To ještě vymyslím. No a pak ještě v těch pokojích bych to nějak vymyslel, no. Když tak můžete do komentářů napsat, který patra se vám nejvíc líbí. Tady z těch velkých, myslím. Nemyslím tam ty VIP. Myslím tady od oranžového až po zelený. Jsem se zabloknul, tak dobrý. Takže můžete buď to zelený, nebo modrý, nebo fialový, nebo třeba
Červený. A nebo oranžový. Já nevím jak vám, ale mně se líbí ten oranžový. Sice není tak vysoko, ale ta oranžová a šedá, to je moje oblíbená kombinace barev. Až si jednou koupím auto, tak bych si ho takhle chtěl udělat. takhle šedou a oranžovou dohromady, to je úplně hukot. No trošku, ale víc oranžovou, ne takovou vyblitou. No nic. Takže, já budu končit. To byl jen taková krátký díl. A nechtěl jsem to nazvat informačka, protože to byste potom si zase si říkali, že to si furt dělá nějaký informačky a netočí nic jinýho, tyjo. No, taky fakt už by to byla třetí informačka tohle, takže jsem to popojil trošku jinak. Nevím teda ještě, jak to nazvu. Ale říkám, těšte se příště, až dotočím Stone Age z toho, z Tanktixu. Tak pak tak hned potom udělám taky nějaký tenhle ten projekt, já nevím, jak teda nějak to nazvu. Nechce se mi to nazývat Let's Build, protože to bych mi přišlo jako kopírování názvu, když už tam má Anselmo. Takže nevím, jak to napsat, jak to nazvat, to ještě vymyslím. A říkám, dotočím Stone Age a pak spolu něco postavíme taky zase epickýho. Už teďka budu přemýšlet co. Aby to mělo grády. Takže se loučím, tady Doxy. Pokud se vám tohle video líbilo, no, co vám se moc nelíbilo, bylo to taky informačka, ale to je jedno, pokud se vám líbilo, tak dejte odběr. A nebo like, to je na vás. A já se těším na příště. Těpéro lidi. Uhu.